asi tak nějak, já nevím, vole. To má spely nějaký, jo? Ne. Koule, co jsou na háku. No tak. Mně se spíš líbí to nejmagičtější. To jako umí summonout ty malý paladiny. A? Jo, no, to vypadá tak roztomilé. Já jsem vždycky host. Musíme si vybrat nějakýho slabýho, malýho a slabýho. A já teďka na sejbavé místo, dělá ten tohle nevěl. Hajzl, většinou se s ním splachuje, ale to je jak kdybyš. Já jsem už dlouho nebyl, ale jak se tam leze správně. To je ono. A třeba tady má? Na nejdůležitější v každý hře je přijít na to, kudy se tam leze. Občas to nejsou ani hry Miku, občas je to reálně. A to je jaký díry, že? Okej, okay, tak to je trochu. Albert, díku, pošleš mi goldy? Kupím Krunta. Komu? Manas. Manas. Díky. Jaký je pro game, hoši? Manas je hunter. Okay, jsi jistý pro game, no. Nemám rád, když jsem nedal. To se tě ani nedivím. Ona se dobrá, já nahoře. Já jsem dobrý jenom v některých hrách, ale pokud někoho z začátku nemůžu najít, tak se naštvu a už mi to najde. Na druhou stranu musím říct ze své zkušenosti, že mám taky svoje dny, kdy z Huntera odehraju takovou neskutečnou kujovinu, až to není hezké. No. Ale víš, jak to je? Někdy mám dobrý dny a někdy jsem jako Mikko. No, no. To všichni. Teď buď tryhardí, nebo dělá, že mě neslyší. To druhé. Mikko, přiznej se. Co? Říkám, no, někdy mám dobrý dny a někdy jsem jak Mikko. Aha. Takže legendární, jo, přímo. Tak, tak, tak. Hej! To je, já můžu točit na nějakou trávu tady. No. A on to nepokácí. Kretén si zapomněl, doma sekačku. Erdar jde se. OK. Co je? A vždycky Axo. Takže to je normálně. A hlíš někoho našel. Já jsem si... rád, že jsem proti němu, protože já vždycky vidím, že prostě jenom Axa, Axa, Axa. Axa. Prděle, to je asi nemohli, vole. Doufám, že jdu na mojí bejsce, už. A jak poznám, která je tvoje bejska? Prostě moje. To poznáš, přijdeš tam a seš mrtvej, vole. Kde měl minule někdo tu obří bejsu, jak to tady všude pro... Ne, tam stavě, já nahoře to bylo. Pokud myslíš. Ne, to bylo někde tady minulou hru, myslím, že takhle. Já to zničím radši. Ale zelenej! Jak se znova? To je zelené, já jsem přišel. Čemu to říkáš? To už není vtipné, kusí, ale... Axlem, díkej, utíkej! O ty farmy se nestaví. Jak se to říká, tady přestává sranda a zábava začíná. Ty vole, já jsem kousek od něj. Batman. Ty vole, ty jsi Batman. A to už není vtipné, ale mě nenajde, kdyby chtěl. Já najdu, ale to nechci, vej. O, hodně zelenýho, že? Magický úm. No, je důležitý, aby vždycky našel zelenýho. Akorát chci po mlamanu, se mi nalíbí. Ale mám zavarně na jedno celé miso, že jíze. Konečně jsem se naučil používat klávesové zkratky na budovy. To by mohlo být užitečný. Jemu. 100% někdo. Bez tak tady. Je zelený. Z začátku hledej hlavně malé base. Z začátku nehledej vůbec velká. Já na to přišel, Watson. Co jsem řekl?
Upgrade complete. Yes, my lord. Ej, a půjde, půjde do mě ten boss, když ne, za, do něj nezautočím fakt, ani. Fakt, že tady. Pejde, nesmí postřelat stovečku jenom, prosím. Vole, teď to ale není dobrý nápad, jasný, musíš fakt počkat. Já jsem fajn, myslím, jako že... Já ti rozumím, ty, ale... Píči, ale víš, že by mě to mohlo stát, že to... Aha, jo, vlastně, to vidím, já si to nevšim. Pojde, pojde, radši ti to poznám, Míša. Okej, vlastně jsem to, Amri. Miko? Jsi nějak odešel. No. Kam ten spěch? Škoda, že nehrajeme vampíry, tyjo, to by byla větší sen. Tak. Je ten lista na tom spiku? Ani. Myslím, že ne. Já jsem se celkem zabil tímhle. Co? Ne, v pohodě. No, v plánu. Když to je v plánu. Já se směl, že mi našli, ne čudáci. Je našel taky základ no. Naštěstí jsem tam měl jenom farmy. Ale jako já myslím přímo mě, že by to našel, bo se zase směl jak šuný mrdu, vole. Ale vy se nějak rozjíždíte, ne? Chudák modrý, ne? Ty vele, mana s tím tupým padem. Pak. Tam má někdo prachy, potřebuji tisícovku. To je moc, rychle, 1500, potřebuji rychle na neviditelnost. Na tebe útočej. Jo, neviditelný má. Já ti to odhalím, ne? A tak to odhalím, a dělej. Tak, to nestačilo, ještě jedno. Ale lepší byla ta neviditelnost. A to je mi kamer. Hej, mana si? No. Proč tady stojíš? Protože můžu. To už jsem dál. Ale dobro. Jak jsi zjistil, bys se přesunul na ten ostrůvek, ne? To je dobrý nápad, tam přesunul všechny sopice. Já si tak určitě, že bude někdo tady. Jeb zelený. Ale rozná věc, to jsem už nikdy nebudu. Tohle tam tě se být sedně. Ne, tam střední půl. Je tam range. Ještě dál to musím postavit. Udělej tam bombard tower, ne? Ne, ne, napadne. Ještě mu to říkej. Ne, já nemůžu posadit bombard tower. A proč? Protože to nemá ani ve výběru. To nemůže, určitě nejde. Nemáme ale bombard towery. Ohnívo, když už tak. Nebo tu nečící, no. Ohnívá je ale na strašně malý range. No ale má dvojnásem damage na budovy, no. Jste do prči? Jo. Jo. Já vlastně myslím, že tak bylo. Okay. Nevím, jestli to tak je. Ani. Jo, Bladingu, ty jsi pořádně vychcený. Na co by měla moje věž damage na budovu? Tam nejdu. Tak aby ničila ty, ne, kdyby... Brun tě vypadla, nejdu. S rangem, který má 200, jo, tak ten s tím asi něco ničí. A tam se máme dostat jako jak? Jo, tak tam nejdu. Ono má prostě velký damage, ale malý range, to je všechno. Už to vyhráli podle mě. Byli se trochu rozrostl. Já tam hlavně manas, já jsem viděl celou dobu týho grunta, ty jsi ho poslal ke mně a pak zase ode mě.
Ale na to už se naklikalo. Jasný, jo. Jako Mikl. A vytrhá rtvarné, podnesu. Mě by zajímalo, kde je Axel. Drž piču. No dovol. Opravdu. A my nebudeš tu zavolat. Na to bude mít těžký. Hele, Axel! Čekaj, ona tohle je různá pejska, jsem všichni zajímavý. No, už nezabiješ, ale... Už na tím, že jsi level jedna, víš? No jako no, rele. Budeš mi tam pomoct, Manasi? Prostě ne, nechce. A zabij oba. Takže my už nemáme šance. Job's done. Work. Ještě nemám ani postavený ten Lumbermilku hlavně. A ty si že byli taky na sila toho. Co? Že ty by mohli taky vybombit z hodně stran. Cože? Že by tě mohli vybombit z hodně stran. Cože? Co si že? Ty vole, to bych ti chtěl vidět. Tady ještě. Jo no, ty vole, tak to aby si sehnal tak 2000 minimálně. OK, hlíští, bro. OK, je po Mikovi. Já jsem tam nechal prezentát, nikdo mi ho nezabil, jo. Já jsem ho na něj zapomněl u toho, u východu a nikdo mi ho nezabil. Takový Ezekiel to mohl být. Už to běž. A to je trochu shit, ne, že ty tvoje běží, že mají větší range jak moje. Já jsem si vylepšil range, upgradem. Ale to upgradeuje jenom do to, v tu fire. Ne, potom je tam za 1000 v range. No však je to jenom na fire. Ne, my tam máme i na range za 1000. Aha. A teď zůstanu. Kdy ty prasata? Tam prasata. Už to vyhrali. Oši, kdo chce kill? Oši, kdo chce kill? Co to děláš, jo? Ale co on dělá? Nevím, zabijet. A jak asi? Jsem dál předtím. Máte trusa i všechno už máte. Jsem dál hlavně předtím. Ještě hodně lidí můžeš zabít, mě no. Přijde. A čo mi to je, když jsou 4 rozrostlí a už je nezabijem. 6 ještě k tomu. Takže 2 zabijem. Pak můžeš vymyslet, jak zabít ty ostatní, jo? No, ty musíš najít ty nejslabší hráče, no, z těch se feedí, protože, ale ono je to těžký, no. No, tak když vás ještě se půjde tři. Podívej se na Blade, jaká mu ten tam má věži, jak dneska. Máš podívej na koliko jsme našli, už nemáš, máme ještě, no a cenu prostě. Kdybyste aspoň z začátku už na něho ten trusaj. Nechtěl, no, vlastně to postavím tam opět. Já ještě postavím asi ovce. No, je prasatá, pojď. Ne, to je mám šest. Já bych sem ti poslal goldy. Listo poslali goldy. Mě poslal 6. Dobré, no. Off I go then. Righto. Yes, my lord. I cannot summon there. Job right. Done. Job done. Break, come here. Job done. Hey. Zabili jsme zatím dva, zabili jsme dva a z toho jsem zabil dva já. Dobrá, ne? Že Lista to ještě taky nehrál za Huntera. Jako jo, no. Dobře, jako že to je ten obrat, nehrál za Huntera. Ne, trochu ví. Ten Lista mi aspoň poslal goldy a postavil jednu ta druhou aspoň. Výstav tam, kde jsem já, ne? A až na to přijdou, tak vtipnou golemové. No a co golemové stačí, když postaví každý 5 mrce na rekajto.
Blade, myslím, že to už nemusíš přehání s nima vyhnout. Co tam vypadá? Já jsem megaloman. Blade, no, myslíš, že mě tady najdou? Jo, já tě prásknu. Jo, já tě najdu. Poradím ti jednu věc, nikdy se nespojuji s Bladem. A hlavně, to by ti vysvětlil Mrakomor, nikdy s Bladem nedělej společnou fázi. Vždycky z tebe udělá lidský štít. Axel, ty se moc nesměj, vole, jsi blízko. Jak bych tě asi pomohl, prosím tě, vole. Nějak, ale... Co? Axel si zabíjí vlastní slepice. Ty blesku. Dojde ti to, co dělám? OK. To je otázka. Ale nechaj se zabít ma nás. Přenechám. To už na co, no? No, jsi slabý, no, já vím. Tak pojď příště ty. Já půjdu. Pojď. Abych ukázal, jak se to dělá. 1v6. Když mi si ukázal, jak se to nemá dělat? Jo, tak pojď hrát. Tak se to udělal zajímavě, kdyby si postavil někdo věž na hlubě. Emiko, nejlepší, že děláš na tom YouTube, ty přesně děláš, jak se to nemá hrát. Jo. No. Jak to? Ty pojď za antra někde, já jsem dělal, když třeba jedou. Vždycky máš keci, že jsme slabí. To máš nějaký slabý inkám? Já mám 2. Axa. Jo, já mám 5 asi 4, ale... Já mám 6. Tak to se musíš někdy dívat, mám asi pořádně. Teď ti sebevraždí slepice. Sorry. Jo. To nemusí, já to jenom postupně, vole. Já ti pomáhám, já to s tou myslím dobře. Aby se to nepovedal. Kuci, já si někdo KFC. Já nechci. Já měl. Hej, Olbertíku, bych si zabít, nebo tě nakecám. Ať tě nakecáš mě tady. Hoši, víte, jak je modrý? Tak budeš úplně dolů, na tu bejsku, jak tam je vykácená trochu nalevo. Je. Yeah. Pod modrým. Trochu pod modrým, jsem úplně, trochu pod Mikou a nalevo. Úplně dolů prostě jak mapě. A tam je reveal. Já to už můžu ukončit, nemajte. No. No, výborně. Místo pod... Ale ten Romy, jakou má pejsku. Olbertíku, jak ti může poslat, jako myslíš, ty 6 goldů, jo? A ty moje šárky tam stejně nejdou. Boom. Běž to zabít. Jděte jen golema už. Olbrejde. Pošlete jednoho golema a jděte golema. Děláš spíš věžový město. Říkám, já jsem megaloman, já přemýšlím ve velkým. Hej, kdo byl host? Prejde. Peka. Co? Miko napiš kick, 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 kick. Ne, my nehrajeme to, já myslím. Či to jsem já, nevím, že jak jsou všechny napsany. Dead? Pro mě došly prachy. Ne, napiš kick brown. Ne, kick, gray, protože jsem gray. Hej, Manas, žiješ ještě? Ne. A ty Olbertíku? Já žiju. Prosím tě, máš reveal? Nevím, co to je. Odhalení. To je dobré, no. Tak si revealni si pod tím, jak mi bombardujou ty věže vepředu. Olbertíku, přijďte už pod tím si revealni. Nebo aspoň no. Už víš teďka, čím se hledá. Co já jsem vytvořil prasečí město. Olbertík byl Hunter. Já jsem Hunter. Teďka zjistil, co je reveal. A jo. Hele, Miko, udělej si golema, hele, udělej si golema. Prostě no, však už to udělal. Hej, hej, dej reveal. Odhalej. Já vím, já už jsem použil tam hodelení. A kde? To ani nevím. Já jsem byl jak patrona. Syno. Paně si, prosím tě. Jakou, že jsi mi to potvrdil? To, že Albertík zrovna použil review, to je fakt pokrok. Ale Miko, já ti tam jdu posledního pelona, abyste mě našli. Ne, tak on teďka zjistil, co je review, ale. Ne, on prostě předtím, když hrál, tak 2 minuty hry naběhl do bossa, umřel a vidělo to. No, jak minulou hru zjistil, že to je boss, ne?
Každá hra jeden pokrok, ne? Tyhle, měl bych jim tam udělat nějakou hospodu těm prasatům. Akorát to jede trochu odzadu. Jo. No jo, máš takový město. Hej, tam reveal. Tam práci takový samotný. Hej. Víš, co je zajímavý Blade, že mě ještě Obrtku? Nenašli. Klikni no. To Blade stavíš nový parlament, nebo co? Klikni na Huntra. Ty vole, hele, prasata jako prasata, víš. Tam zrovna ne. Ale Maňo si, tak mu dej kontrol, ne, jako jednotky. Ty mi, dej mi kontrol. No, neví jak asi, jo. Dej F11. No, ale F4. Tam máš sdílet jednotky. Jo, no, nebo zkrátka, ale F4. Hoši. Nemáme těch mercenářů nějak moc? Papír. Hej, Albertíku, co se snažíš? A vem. To se jako místo taberch dáváš vrát na jedno místo? Už to jsou prostě nastakované vardy, ne, tři vardy u sebe. No Maňa asi neměl si umřít. Jo, no, asi slabý. Nechal, ale... Vy jako... jste toho Miku nezabili. Ne, ne slabý, jo, mě musel a jak asi? Jak zdrhám. Jo, už tam upgradeneš, jako si ta verka udělala 800 range, když tam moje má 600. Aha, no, takže Maňa zabil ho do Miky a umřel. To bylo náročné, tam bych musel trochu jinak na ně. Nebyl do někoho jiného. Lejde, podívej se, kde je Finrik. Neříkej mi, že oni ho nenašli za celou hru. Je tam takhle postavený. Kdo? Kam tak oni už ho teď nemůžou ani dobit. Já jsem ho našel, akorát trochu jsem neměl jak, víš, ho zabít. Ale je slabý, má slabý věže, ještě by se dal porazit. To právě má strašně slabý věže. Navíc nechápu, proč tam vzadu postavil tu Balder. On to hraje jak troly. Kdo to hraje jak troly? Finrik, se na ní podívej. Ty, špatně. Kolik máte minut? 18. Má vzadu špatně nebo co? A te, nebo Olbert, nemá žádný upgrade na věžích. Hej, dávaj multishot tavery do mercenárek vůbec? Jo, ono je to dobrý pro. Myslíš, že postaví všechny druhý věží a že to s tím dá? O, malý má dvě, nimi. Má dvě. Ale je to blbá proti golemovi. Jo, hej, Miko, pokud ten tvůj golem, je tam jedna Tesla taverka. To pokud se budeš furt dívat, tak ho zabiješ. Jsi slabý golem. Běž s tím golemem golem faktorce a se hraň ho podivu. Okay. Je prostě nepostavil u těch praseči farem. Jo no, mohli byste to vidět, víš? Jo no, tak já mu řeknu na ty rivy, ne, on ti rivy nepřímo nad to. A čím? Nad volku. No, musí víc doleva, pod tím jak bombardu. Já jsem viděl, no. Jak máš hodně těch taverek, boulderek. Jo. Tam mám prasečí město. U telefonu už se laguje. Mně se to taky lagovalo. To bylo rychlý. To já měl 10 mercenářek. Já měl 10 FPS, tak. Co, ha? Protože jsem se začal šileně lagovat. User joined your channel. A co si zahrajeme teďkon jako? Už se pro...